Vážení a milí hráči deskových her, pojďme se spolu naučit hrát Dragomino. Pokud vám tenhle ten název hry něco říká, tak ano, je to podobné Kindomínu a dalo by se říci, že tato dračí varianta je takový mladší sourozenec právě zacílený na ty úplně nejmladší hráče. Dragomino nám vydává Mindok a je to hra skutečně pro ty nejmladší, pro 4+, myslím si ale, že to zvládnou i mladší hráči. Je to hra pro 2 až 4 hráčů s herní dobou plus minus na 15 minut. Pojďme si tedy ukázat nejprve, jak se hra připravuje, pak jak se hraje a v závěrečné recenzní části si i povíme, zda má smysl koupit si právě Dragomino nebo si ho alespoň zkusit zahrát. Ve hře Dragomino se stáváte dračím jezdcem, který vychodil školu, má dračí řidičák, ale nemá na čem jezdit. A tak se vypravuje na dračí ostrov, který postupně odhaluje a prozkoumává právě pomocí tady těch dílečků. No a na tom ostrově také nachází dráčky. Dráčci se tady nacházejí v různých barvách a v různých provedeních, leč pokud najdete dračí vajíčko, vždycky to neznamená, že se v tom dračím vajíčku také skrývá váš vytoužený šupinatec. Právě na sběru tady těch dráčků, co by vítězných bodů, je založeno vítězství v celé této hře. Příprava Dragomína je naprosto triviální. Začněte tím, že hráčům rozdejte jejich startovní destičky. Ty poznáte velice snadno, jsou oboustranné, zbytek herních destiček je jednostranný. Takže každý z hráčů dostane jednu na půl sněženou krajinu, jednu na půl poušť a tu si před sebou nechá. Je úplně jedno, jestli ji nechá takhle, nebo obráceně, nebo naležato. Pokud máme před sebou tady ten díleček, tak pokračujeme do další fáze přípravy. A to je příprava zbylých destiček vašeho objevovaného ostrova. Důkladně zamíchejte a následně vyložte do nějaké společné herní zásoby 4 dílky. Tyhle ty 4 dílky budou v té nabídce, ze které si pak budete vy jako hráči vybírat, jakou část ostrova prozkoumáte vždycky. A to jak ve hře 2 hráčů, tak ve hře 4 hráčů. Vždy tady z té nabídky si vybere hráč, který má žeton prvního hráče a následně se pokračuje ve směru hodinových ručiček. Každý následující hráč od prvního hráče pak vybírá z dílku vždy o jeden méně, protože to celé funguje trošku jednodušeji než právě v Kindomínu, kdy tady už nepoužíváte své dřevěné figurky, ale víceméně na co ukážete prstem, to si také rovnou vezmete a to si rovnou přiložíte do svého objeveného ostrova. Následně připravte ten úplně nejklíčovější atribut a to jsou dračí vajíčka. Než se pustíme do jejich vyložení na herní stůl, tak jedna velice důležitá poznámka. Dračích vajíček je celkem 6 druhů rozdělených podle barev. Dávejte pozor, tady ty dvě zelená vajíčka jsou dva naprosto odlišné druhy. Tohle je lesní vajíčko a tohle je luční vajíčko. Pozná se to tak, že tady jsou kytičky a tady jsou větvičky, jak mě bylo vysvětleno, protože pro mě to jsou prostě dvě zelená vajíčka. Klíčové ovšem na těch vajíčkách je, že na druhé straně se buď skrývají dráčkové, a nebo právě pukavci. Přičemž jeden dráček rovná se jeden vítězný bod, jeden pukavec rovná se nic. A teď pozor, v těchto z těch 6 barvách vajíček jsou vždycky 7 dráčků. Zbytek jsou pukavci. Čili červených vajíček je nejméně, je jich 9. Takže jsou tam 2 pukavci, kteří nestojí nic a je tam 7 dráčků, kteří stojí jeden vítězný bod. Na druhou stranu ve žlutých vajíčkách je 14 kusů žetonu, čili 7 draků a 7 pukavců. Takže šance, že si vytáhnete z pouště právě pukavec, je mnohonásobně vyšší. A tak to pokračuje vlastně s počtama s každým vajíčkem. Všechny tady tyhle ty vajíčka, tak jak je máte, tak je ve své barvě zamíchejte a následně je nějakým způsobem rozložte po stole tak, aby druhově byla pospolu a byla pěkně rozložená, protože pokud se vám podaří dostat dračí vajíčko na herní stůl, tak si náhodně vyberete z nabídky jedno z nich a to také umístíte a hned vyhodnotíte. Čili pojďme dát vajíčka na herní stůl. V momentě, kdy máme takhle krásně připravený herní stůl, tak se můžeme pustit do hry. Herní tah každého hráče je velice jednoduchý a skládá se ze dvou částí. Jako první z nich je návštěva nových míst. A to znamená, že podle pořadí určený tady tím dračím žetonem, každý z hráčů si ukáže na jeden díleček, který chce, následně si ho vezme a přiloží do své herní nabídky. Právě to přiložení do své herní oblasti je druhá část a to je prohlídka čerstvých objevů, k ní se dostaneme. Ta je totiž velice
prostinká. Celé to totiž funguje tak, že pokud máte základní dílek, tak na něj můžete nalepit úplně jakýkoliv díleček, který si stáhnete do vaší herní nabídky. Jen to pro vás nebude mít žádný bonus. Pokud bych chtěl připojit tyhle ty hory a tady tu sopku tady k těm pouštím a sněhu, tak můžu. Nic se nestane. A když myslím, nic se nestane, tak nic se nestane v tom, že tohleto je sice velmi legální, ale zase na druhou stranu já z toho nebudu mít žádný prospěch. Mimochodem, já to můžu připojit i takhle, takhle, prostě jakoukoliv plochou já můžu připojit ty dílky k sobě. Pokud bych chtěl z toho propojování dílku nějak těžit, tak musí být ty propojené dílky stejné. Když se tak stane, tak tam, kde se mi ten nový dílek s těmi stávajícími střetne a kde mám stejné prostředí, tak já na tu spojnici položím dračí vajíčko příslušné barvy. Čili tady se mi protěly dvě hory, tak já vezmu jedno horské vajíčko a na tu spojnici ho položím. A rovnou ho také vyhodnotím a otočím a pokud tam je dráček, tak jsem si právě do své nabídky úspěšně přidal první vítězný bod. Pokud by tam místo dráčka byl třeba pukavec, tak pukavce si na té herní desce také nechávám, leč nemá pro mě žádný význam. Pokud ovšem otočím vajíčko a je v něm pukavec, tak ke mně přicestuje žeton prvního hráče, abych se já pro příští kolo stal prvním hráčem. Ovšem dávejte pozor v tom, že pokud někdo bude hrát po vás a také objeví pukavec, tak se dračí máma přestěhuje za těmi, kdo má ve své nabídce pukavce jako posledního. Může se samozřejmě stát, že vy, když přiložíte dílek do vašeho herního plánu, tak se vám neprotne jenom na jedné ose, ale hned na několika. A to je právě to úplně nejlepší, čeho můžete dosáhnout, protože na každé čerstvé spojnici dvou stejných políček položíte dračí vajíčko. Čili v tomhle případě bychom nakrásně získali dvě horská dračí vajíčka a jelikož ta šance získat z horských vajíček té dráčky je velice velká, tak bych měl hned dva vítězné body. Hra může pokračovat. Já vezmu další dílek, vyberu si, teď je pro mě docela nevýhodný, tak já ho třeba položím sem, vezmu si další vajíčko, přiložím, mám tady pukavce, dostanu dračí mámu. V následujícím kole já tady dostanu tenhle ten nádherný sněžný kousek, tak ho sem takhle přiložím a následně můžu rovnou brát dvě dračí vajíčka. Modrých je taky přehršel, takže těch pukavců je v modrých barvách opravdu hodně. No a takhle se hraje Dragomíno. To je ten základ. Vy můžete skutečně vytvářet neuvěřitelné kombinace, můžete to vyjetvit, můžete to rozkládat, můžete to roztahovat. Otázka je, jestli se vám to vyplatí. To už je potom záležitost vaší herní strategie. V momentě, kdy hráči provedou své dva tahy, to znamená vezmou si dílek, přidají dílek na herní plochu a následně na stejné spojnice přidají svá dračí vajíčka, tak končí vaše aktuální výprava a je čas na novou. A celé to funguje tak, že ty dílečky, které by tady po výběru zůstaly, tak ty zbylé dva dílky se odstraní, vrátí do herní krabice a následně se na herní stůl rozprostře nová nabídka znova čtyř dílku. Znova opakuju, vždycky jsou tam čtyři, i když hrajete ve dvou. Hraje se do té doby, dokud nemůžete tady z té zásoby vytvořit plnou nabídku dílků. V momentě, kdy se tak stane, tak sečtete počty vašich dráčků, kdo jich má nejvíc, vyhrává. Pokud si budete chtít herní zážitek ještě zpestřit, tak můžete použít rozšířená pravidla Dragomína a to je varianta žíznivý dráčci. Jestli jste si totiž dobře všimli, tak na některých dílcích, které tady jsou, tak jsou jezírka nebo rybníčky. Záleží na tom, jak to chcete nazvat. A právě tady ty rybníčky jsou klíčové pro variantu žíznivý dráčci. Pokud se vám totiž podaří propojit dílky, na kterém aspoň jeden je právě s rybníčkem, tak vy si nevyberete jedno vajíčko, ale hned rovnou dvě. Takže tu šanci, že dostanete pukovce, rasantně zmenšíte. A funguje to velice, velice jednoduše. Stačí přiložit tady ty dva dílky tak, jak jsme si již říkali, a pokud se nám propojí a na jednom z nich je jezírko, vyberete si dvě vajíčka, na ně se kouknete, nikomu soupeřům nic neřeknete, jedno tam vrátíte a druhé si dáte před sebe. Funguje to i na několik spojnic najednou, čili pokud by se mi podařilo a já bych umístil tady tenhle ten dílek do tady toho předpřipraveného místa, tak nejen, že bych já propojil tu poušť se dvěma, takže bych tady vybíral dvě vajíčka,
Tady bych následně vybíral ze dvou vajíček a ještě bych si tady propojil louku, takže vezmu jednu louční, ale jelikož už tady nemám žádné jezírko, tak bych si musel vzít jedno vajíčko a to sem dát. Čili jedním dílkem já bych vydělal 3 vítězné body, což v téhleté hře je skutečně velice významný bodový náskok. Může se pochopitelně stát, že já bych to mohl dát i takhle. A teďka tady došlo k záležitosti, kdy já jsem přiložil nový dílek se zírkem, takže tady to pravidlo se aplikuje tak, jak jsme zvyklí, to znamená, mám tady, vyberu 2 vajíčka, zrovna jsou tam 2 pukavci, tak si zanadávám a dám tam jedno z těch 2 pukavců. Na druhou stranu, tady se mi taky propojil dílek s jezírkem a jak už jsme si řekli, nezáleží na tom, jestli to je nový nebo starý dílek s tou vodní plochou, takže i tady na louce bych vybíral ze 2 vajíček a když si všimnete, tak moje štěstí mě drží i v mém videonávodu a opět bych si tam musel dát pukavce. No a takhle vypadá varianta žíznivý dráčci. Je to takové obohacení a rozšíření. Dragomino se dá hrát úplně v pohodě bez něj jako s ním a záleží na vás, jakou variantu budete chtít hrát. No a to je celé. Je to naprosto jednoduchoučká hra, ale zároveň ta hra je neuvěřitelně chytrá. A tím už se dostávám k samotné recenzi téhleté hry. Protože já začnu trošku oklikou. Nejprve bylo Kingdomino. Následně bylo Queendomino, což je taková pokročilejší a náročnější varianta. A pak si parta autorů téhle z těch her řekla, že by bylo dobré také udělat něco pro tou druhou stranu hráčské základny, a to je právě pro ty nejmenší, a tak vzniklo Dragomino. Všimněte si, že těch společných herních prvků, jako jsou tyhle ty nádherně vyvedené, barevné, tvrdé destičky polí, jsou úplně stejné jako v Kingdominu. A zase je to klasická zvětšená dominová kostička, rozdělená na půl a vždycky se 2 typy nějaké krajiny. Po produkční stránce je Kingdomino úplná nádhera. Po herní stránce jsem to tady už naznačil. Ta hra je opravdu velice jednoduchá. Skutečně to cílí na ty začínající hráče. A je to poměrně krásný tah autoru Kingdomina, jak si vychovat hráče pro své hry. Začnete na Dragomínu, následně si pořídíte Kingdomino a když se vám ty hry stále budou líbit a budete chtít ještě něco navíc, ještě takovou tu úroveň obtížnosti výš, tak přejdete na Queendomino a pak to začnete kombinovat. Jednoduchá otázka, mám Kingdomino, chci si koupit Dragomino, vyplatí se mi to? Moc ne. Teda respektive, pokud už Kingdomino umíte, tak vám bude poskytovat mnohem hlubší a bohatší herní zážitek než Dragomino. Dragomino je skutečně prostinká hra, na druhou stranu ale i ten dospělý se u ní velice slušně zabaví, protože propočítávat si v hlavě šance na toho pukavce, která je barva od barvy vajíčka jiná a také možnost ji dostat na ten herní stůl je mnohem náročnější, čili i ten dospělý hráč klíďo píďo, když děti půjdou spát, tak si může Dragomino zahrát jako velice jednoduchoučkou, leč poměrně herně uspokojící záležitost, když třeba nemůžou spát nebo nechtějí hrát nic těžkého. Dragomino pro dospělé hráče může fungovat jako bezvadný jednoduchoučký filler. Pro děti je to pak skvělá záležitost naučit je hrát, naučit je, když přidám tenhle ten bílej díleček sem, vynese mi to 1 vajíčko. Když to ale přidám sem, přinese mi to 2 vajíčka. A už jenom to prostinké propojování těch jednotlivých políček je zábavná záležitost sama pro sebe. Čili pokud máte dítko úplně malé, lze hrát Dragomino jenom jako velice jednoduchoučké barevné domino, kdy budete spojovat jednotlivé barvičky a pak do toho přidáte právě ta vajíčka, která z téhleté hry udělají velice zábavnou a velice obohacující záležitost. Na závěr tedy Dragomino, pokud máte doma malého hráče, který hlavně má rád draky, tak upřímně řečeno, Dragomino je automatická záležitost. Rozhodně zabaví a je to dětská hra, která je jako jedna z mála nezaložená na postřehu nebo paměti. Je to skutečně hra o tom, že kombinujete, propojujete a propojujete velice i pro děti pochopitelné prvky, prostě barvičky a jednotlivá prostřední. Čili Dragomino za sebe rozhodně doporučuju. Tedy samozřejmě těm, kteří ještě nic z rodiny Kingdomino nemají a chtěli by si s tím začít. Je to skutečně takový ten první krůček dětí do světa velkých deskovek. Vážení milí přátelé, já doufám, že se vám recenze i videonávod líbil. Mějte se hezky a zase někdy na viděnou.